Vítajte opäť v našej šatni. Je tu relácia, ktorú síce čiastočne tvoríme my, ale predovšetkým ju tvoríte vy. Mne moju pozíciu značne uľahčíte, pretože vy sa pýtate a moji hostia odpovedajú. Je tu Premier Club Extra a začíname naozaj vo veľkom štýle s veľkými menami a osobnostiami. Sú medzi nami Karel Poborský, expert CANAL+ Sport, takisto Vladimír Šmicer, bývalý hráč Liverpoolu a takisto ďalší z našich expertov Karel Häring. Páni, bude to veselé a pestré, ja sa veľmi teším a verím, že sa tešíte aj vy. Poďme sa pozrieť na to, ktoré otázky z tých vašich sme vybrali. Takže začíname hneď prvou zaujímavou na mladých hráčov. Ktorý hráč do 21 rokov je podľa vás najlepší v tejto sezóne? Karel, skúste. Tak pro mě třeba Saka z Arsenálu, 12 gólů, 10 asistencí, furt jde nahoru, anglický nároďák, je to takový ten hráč neúplně s hvězdnýma manírama pro mě, takže má velký potenciál jít ještě dál a jestli mám říct jedno jméno, tak třeba on. A hlavně je taká vyzretá osobnost, vzhledem na ty zkušenosti, které má za sebou. Přesně tak, je to tak, jako je to na svoje roky je hodně vyzrálej. Arsenal na něj hodně spoléhá, už i anglický nároďák na něj začíná spoléhat a určitě to má před sebou. Vladimír? No, já bych vlastně musel jedině souhlasit, protože mě se líbil i na mistrovství světa za Anglii. Hrál výborně, na to, jak je věk, tak není jednoduchý hráč z anglické nároďák. On se nám dostal do sestavy, prosadil se. Sezónu má skvělou s Arsenálem, takže, ale abych neřekl stejné jméno, mysleli by Brighton, jak hraje, a Caicedo hraje skvěle, takže asi by já, teda, abych nedal další jméno, tak já dám jeho. Je to takový hráč, který lidi moc nezná některý, ale je to velice platný hráč. A hlavně na té pozici v jeho věku je to mimořádně náročné. Přesně tak, je skvělý fyzicky, má přehled, prostě líbí se mi. Liverpool chtěl zimě koupit, ale nebyly na to peníze, tak uvidíme, jestli se najdou v létě. No, to ještě rozvedíme. Carlos? Nejhorší, co může být, odpovídat jako poslední na tady tu otázku. No, no tak sáhni do vrecka. Souhlasím s oběma jmény, vlastně tohle já můžu tam přidat do toho Martinelliho třeba, protože samozřejmě v Arsenalu taky udělal... Má taky obrovský podíl na tom, že Arsenal je pořád první. Byť je strašně zajímavé, teďka bude sledovat, jakým způsobem, včetně Saky, který vlastně zahodil penaltu, že jo, a Arsenal to stálo hodně, tak jak zareagují v těch posledních kolech, no, protože ten tlak tam prostě bude narůstat. Ale jedna zaujímavá věc mi z toho vychádza, protože dvaja ste povedali ofenzívnych hráčov, od ktorých sa to možno čakalo. Saka a Martinelli. Ale poďme k tomu Caicedovi, pretože vidieť, ja neviem, na scéne Premier League, povedzme aj v tých kluboch zo stredu tabulky, od Declana Rice sa možno sme nemali šestku v takom mladom veku, ktorá by prišla a naozaj môžeme povedať, že je opora. Že to je kredit voči Caicedovi a kredit voči scoutom Brightonu. No to rozhodně, já si myslím, že opravdu překvapil asi hodně lidí a mě upřímně teda taky. Já jsem říkal, že by takovýhle hráč v Brightonu byl tak dominantní a vlastně už v půlce sezóny byl o něj zájem z většiny klubů, takže je to jeho uznání a náhodou ten Brighton hraje také nahoře a on je jeden z těch důležitých stavebních kamenů toho týmu. Pár týždňov dozadu sme tu riešili, že ako sa zmenila tá pozícia u Českoda Makelleho a práve Makelleho mi pripomína ten Caicedo. No jako je to ten hráč, který samozřejmě, jo, fyzicky může podobně, tak samozřejmě je to hráč, který vlastně je ten, jako řekněme, oni nemají klasickou šestku, oni jsou spíš dva, ale on je ten, který se stavuje hlouběji právě pro tu rozehrávku. Třeba já se těším, až někdy v match timeu před zápasovým, až budeme rozebírat hru Brightonu rozehrávku, jo, protože to stojí za to, jakým způsobem oni, a on tam hraje důležitou roli, protože vlastně, když třeba to jde od stoperů na Fergusona nebo na Welbecka, tak on je ten, který si to seběhne pro ten sklepnutý míč a okamžitě to dává na ty křídla, ale on opravdu udělal velký progres a teď zase zaplatím pokutu za chlubení, ale... Ty jsi to věděl. Budeš se divit, ale je to tak. Ne, když jsme opravdu v létě, já už jsem to jednou říkal, tak se opakuju, ale to třeba už to většina posluchů diváků zapomněla. Když jsme dělali takové přípravné prostě klipy, zkoušeli jsme si, tak jsme dávali právě, kdo by mohl v té příští sezóně zazářit. Caiceda jsme tam měli, protože on fakt jako ten závěr té minulé sezóny už naznačil. Oni už se připravovali, že Bissouma odejde, že do Tottenhamu, a vlastně se řešilo, jak velká to bude ztráta. Dneska o Bissoumovi nikdo neví a všichni řeší Caiceda, za kterého prostě někdo bude muset zaplatit okolo 80 milionů liber, pokud ho bude chtít. Ale silný týmy mají na této pozici silní hráče. Jo? Je vidět třeba Manchesteru, jak pomohl Casemiro přišel, jo? Najednou jak se zvedli. Liverpool říká, že jsou špatní v prostředku a podívej, najednou Fabinho z formy, Henderson z formy, Milner není už takový, jaký byl. No, a vidíš, že hlavně svůj věk. Jasně, ale prostě tak ten střed tam není, tak to je slabý. Mně to připomíná třeba trošku Leicester v době, když Kanté hrál za Leicester. Ten dvou běhal za dva, že jak byli silní v tom prostředku, jak ten na té šestce ten Kanté byl dominantní, tak prostě ten střed pole v Premier League, tam musíte mít opravdu dobrý hráče. To je dost zásadní pozice v té soutěži. Je to tak a je i zajímavý, že samozřejmě on je mladý, o čem se bavíme, a tenhle post i vyžaduje si to vlastně jakoby odžít. Ano. Ale on překvapuje tím, že já nevím, když se někdo na kraji hřiště prosadí nebo útočníci, tak jakoby OK, ale tohle opravdu tyhle posty, já nevím, Casemiro a spol, tak ty prostě musí navnímat, nacítit, musí cítit celý to mužstvo. A je to zajímavé, že v těchto letech je takhle dominantní, takhle platný pro ten tým. Má jednu vlastnosť, ktorou sa to čiastočne dá nahradiť, a to je herná inteligencia. To, ako číta hru, ako predvídá, aby sa dostal do tej správnej pozície. Alebo buď to má očité, alebo futbalisti, ktorí to majú v sebe, tak týmto to dokážu nahradiť a už môže ísť len vyššie. Horší už nikdy nebude, pretože toto, keď sebe má na tej pozícii šestky, tak to je naozaj unikát. Jestli tím do toho můžu skočit, jediný, co on má trošku, na čem by měl zapracovat, je počet faulů. Pořád jich má jako vícero, než by na tu, jakože to pak někdy smrdí žlutou nebo vyloučením. Dobrou súťaž v Premier League to zaniká. Tam ten počet faulů je stále. Poďme na ďalšiu otázku, a tiež sa šťastí týka aj, môže sa týkať aj mladých hráčov, ale týka sa dvoch sezón. Takže, ktorý hráč spravil najväčší výkonnostný progres oproti minulej sezóne? A pozor, minus Jack Grealish. takže poďme začať. Karol, nezačínej u mě, protože já jsem vždycky Caiceda. Jo, a tím já si musím teda najít jiného hráče, okay. Ale tak klidně ať někdo z kluků začne. Tak já začnu, asi začnu od Arsenalu a mně se tam líbil ten Zinchenko. Líbí se mi Zinchenko, on samozřejmě byl v City, hrál tam jako dobrý zápasy, ale neměl tam tu pozici, nehrál neustále v základní stavě, někdy hrál, někdy nehrál, někdy byl mimo, ale tady je z něj vlastně z levýho beka klíčový hráč Arsenalu. A já jsem vůbec nečekal, když šel do Arsenalu, tak jsem si říkal, ten tam bude tak nějak jako OK, bude hrát, ale oni ho moc nepotřebujou a najednou on se stal klíčovým hráčem. Tak to mě překvapilo, já jsem to od něj vůbec nečekal. A on to hraje z levýho beka skoro jako je středního záložníka. No. On to aj hrá, to je ta pozice inverted fullback, na ktorú sa pýtali aj chalani od nás, Mikela Artetu. A na toto nadviažem, pretože v Manchester City tam mal konkurenciu na tej pozícii, lebo že hral to Cancelu. A striedali sa dvaja, hlavne keď to potreboval Arteta, teda ešte Guardiola prerotovať. Ale pod Artetom je on ten nosný a mňa, musím sa priznať, najviac prekvapil osobnostne, že aký je to líder. Důležitý. Ne, prostě mě celkově, já vím, že asi se bavíme jenom o té výkonnosti, ale prostě to, co se z něj stalo, ten líder prostě toho Arsenalu, to jsem vůbec nečekal. Že by on, že to bude on, že na to má vůbec něco takového, aby byl, jo, takže pro mě to je velký překvapení sezóny. Pro mě je zajímavý, jsem sledoval jeho nějaký statistiky, asi dva zápasy dozadu a on v této sezóně udělal 3 fauly. Jenom, jo. On má, když se to přepočítá na zápasy, on má 6,5 zápasů na faul. Aha. Což na téhle pozici já tomu říkám, to není přece možný, to vlastně nejde. Jako defenzivní hráč a opravdu jemu to vychází, je bezkonkurenčně nejlepší celý Premier League, 6,5 zápasu na faul. No, to je neužitelné. Preto ho tam Arteta posunul, aby mohol posunúť vyššie Granita Xhaku, aby pre zmenu Xhaka nerobil tie fauly a nedostával červené karty, pretože Xhaka je evidentně pomalší, on má problém v prvých rokoch. Karel, ale vy ste nám neprezradili. Tam je asi možná proto, že sleduju nejvíc Manchester, tak Marcus Rashford, který od minulý sezóny, minulý rok 5 gólů, letos jich má 15 už a naprosto táhne Manchester. Možná i tím, že tam byl ještě Ronaldo, že jo, minulou sezónu, tak ta jeho role byla naprosto jiná. Teď se výrazně změnila. Stal se z něj jasný lídr toho mužstva a udělal určitě, nebo za mě udělal obrovský skok i do anglického nároďáku. Taky relativně dobrý mistrovství odehrál. Tak za mě je to on, jestli mám říct jedno jméno. V čem se ta jeho úloha podle vás nejvíc změnila po odchodě Ronalda? No takže, že to mužstvo hraje vlastně první přihrávka nahoru jde na něj. Že to nehrajou přes Ronalda, ale ten záměr je jasný. Jakmile můžou do otevřené obrany, tak ví, že zleva nabíhá Rashford ve sprintu, obrovská rychlost, dobrá technika, 1 na 1, dobrá zakončení obou a má hlavou komplexní hráč, takže on se stává tím absolutním podle mě lídrem Manchesteru. Good point, pretože aj keď ste spomínali tých 5 gólov, tak minulé sezóny bol každý gól po príchode z lavičky. A teraz si nevieme predstaviť základnú 11 bez Rashforda. A hlavně ta řeč jeho těla je úplně jiná než v té minulé sezóně, kdy byl fakt, jako to bylo vidět, že utrápený, jo. Teď je to úplně něco jiného. Ale já jsem si myslel, že jako místo, jako já jsem všichni věděli, že to v něm asi je, že on to vždycky byl rychlej, bylo vědět, že všechno má a proto bylo překvapení třeba loňská sezóna, že byl tak na tom jako špatně. A jsem říkal, to není možný, to vypadá jako, že někam odejde nebo to, ale jakmile odešel Ronaldo, tak opravdu to z něj spadlo a bylo cítit, že ta odpovědnost jde za ním a že se s tím jako výrady. No. Hlavně mě překvapil a to je asi největší jeho zostup, podle mě, kvalita zakončení. To, ako on zlepšil koncovku, aké percento šancí teraz dokáže premieňať, pretože predtým sa do tých šancí aj dostal. Nie z takých dobrých pozícií ako teraz, čo kredit ten Hákovi, ale naozaj je istejší v tom zakončení. Takže ďalší výborný typ. Koho si našel o své pamäti? Projel rychle ty týmy, tak u Liverpoolu jsem byl za vteřinu hotový, tam nikdo neudělal výkonnostní. Tam byly spíš výkonnostní propady, než zestupy. Až dostaneme tu otázku, tak budeme jenom brouzdat v řadách nebo ve vodách liverpoolských. Zkusil jsem zůstat u Brightonu, mi to má, Ferguson, ty jsou nový, ty nemůžeš porovnávat, ale třeba Solly March je další hráč, který vlastně, který udělal obrovský posun, jo, protože neměl tak, nikdy nebyl tak produktivní, teď vlastně má góly, má teď nahrával vlastně na Encisovi na gól. Ano. Že jo, takže, a je to hráč, který je strašně zajímavý i v tom, že to bylo vidět, to je jedno z velkých specifik Brightonu, vlastně oni, že jo, v prvním poločase museli dvakrát střídat vynuceně kvůli zranění a on prostě tam posune ofenzivního záložníka na pravýho wingbacka, March byl na levým, nebo prostě si to takhle a on může hrát March na třech pozicích a je prostě výborný. V tomto je naozaj ale Brighton velmi silný a souhlasím, protože Solly March se v podstatě absolutně vytratil v té závěrečné fáze Grahama Pottera a zrazu je z něho nosný pilier, takže výborné všetky tři typy. A poďme na ďalšiu vašu otázku. A veľmi zaujímavo položenú, musím sa priznať, že ma prekvapila. Takže súhlasíte s tým, že dve straty Arsenalu, samozrejme tie bodové, im môžu do záveru sezóny pomôcť. Nepôjdu na Etihad to len odohrať, ale rozdať si to na ferovku o titul, čo môže byť pre mladé pušky lepšie ako mať vankuš. Ako na jednej strane už si povedia na Etihad, že nemáme čo stratiť, poďme do toho naplno. A myslím si, že v tom zápase, ak zabudnem na tabuľku, nebudú v pozícii favorita. Lebo titul nechce pustit Man City. Je to tak určitě a je pravda, že tam je musí svalit City, takže oni opravdu tentokrát nebudou muset, což je, po dlouhé době se ta role obrátí. Na druhou stranu, jestli jim pomůžou tyhle dvě ztráty, já si troufám říct, že ne, že znervózní strašně moc a dolehne to na ně. Už teď to vidíme, co to s nima najednou dělá, že mají dvakrát zehraný zápas skvěle, jenom ho zakončit, v podstatě zavřít a je po všem. Nedotáhnou to, otočí se to a druhý poločasy byly podle mě vždycky horší i teď na West Hamu, že West Ham už je přehrával potom a je vidět, že ta psychika s nima dělá strašně moc i vlastně Arteta, který doteď skákal po lajně, byl to takový 12. hráč, jezdil tam lajnu, až to bylo kolikrát pro mě komický, tak najednou stojí, kouká, je už takový trošičku jako opařenej z toho, ty střídání se jim úplně nevedou, mi přijde a dostávají se pod strašný tlak a teď teprve zažijou, co to je hrát o titul. No, budou, nebo jsou určitě už pod velkým tlakem, protože ten náskok se zmenšuje. Teď cítí, že Manchester City se dostává do obrátek, finišuje sezóna, jim se daří v Champions League. Ty hráči jsou ve formě, jo, já si myslím, že to bude mít těžký Arsenal. Vlastně vedou ligu od začátku vlastně v podstatě, ale to taky není jednoduchý, víc jako celou dobu ligu. Už tak nějak lidi od vás něco očekávají, najednou se začne ten náskok tenčit. Víte, že jedete na Manchester City. No, musím říct, že možná jim dochází dech. No. Jako vy to poznáte nejlíp, ale je možný, že právě tak, jak jsi zmiňoval, že tím, že jsou od začátku, tak vlastně jsou permanentně, že pod nějakým drobnohledem a že už to může brát i nějakou mentální sílu. Já jsem se díval kvůli něčemu jinému, ale na Leicester, na tu jeho mistrovskou sezonu a oni byli ještě v říjnu a tak dále, byli furt pátí, čtvrtí, oni se až někde jako v prosinci vyhoupli na to první místo. To znamená, nebyli tam tak dlouho jako na tom pod tím extrémním tlakem, ale teďka to bude mít fakt, hodně bude záležet, jak zvládnou páteční zápas se Southamptonem. Když se naladí dobře, tak, ale tam bude fakt, já jsem třeba strašně zvědavý na to, jakým způsobem Arteta k tomu přistoupí, k tomu zápasu, protože v tom domácím zůstali u toho svého stylu, chtěli je porazit tím svým stylem a to jim si tím to rozbilo úplně. Že? Dá se vůbec změnit ten mindset? Lebo keď si ty vzpomínal Leicester, a to, kedy sa dostal na čelo, tak Arsenal od novembra, začiatku novembra, nebol na čele Premier League len počas 3 nocí. Hej? 3 noci tam bol Manchester City, od začiatku novembra tam Arsenal je. Na začiatku sezóny, keď sa hovorilo o favoritoch, každý Manchester City, Arsenal do top 4. Dá sa už v tejto etape hráčom prizvukovať, že nebojte sa toho, my nemáme čo stratiť, ja som spokojný, že budeme v top 4. Alebo tá retorika mala byť, lebo pamätáš si Ranieriho? Ranieri, že je Liga majstrov, nič podobné. Potom, keď to potvrdili, OK, je to fantázia a titul až potom. Až potom bolo ding, dilly, dong. Ale teraz už ani Arteta to asi nevie zmeniť. Myslím si, že jo, že jakmile neudělají titul, tak to bude pro ně obrovský, černá můra se probere jako obrovský zklamání, protože opravdu to mužstvo doteď to válcovalo, opravdu to, samozřejmě ano, dávali spoustu gólů v nastavení, ale bylo to proto, že byli prostě silní, že byli nabuzení, že věděli, co chcou hrát a toho soupeře válcovali až do konce a prostě to tam dorvali. Což ukazuje na velký mužstvo a na velkou šatnu. Ale teď se jim to úplně rozbilo a najednou mi přijdou, že najednou jakoby neumí si pomoct. Nemají takovou druhou jakoby tvář, jako City, když promění, prostřídá 2-3 hráče, tak najednou jsou schopní hrát jiný fotbal jinak a pomůžou si a na kvalitě nestratí. Ale ten Arsenal hraje furt to samý a už je to, nechci říct, okoukaný, ale on to najednou nefunguje a oni si z toho neumí si pomoct jinak. Veľa sa hovorí o mužstve, či mu chýbajú skúsenosti, alebo nie, ale otočme to na Artetu. Pretože OK, vedľa Guardiolu to zažil. Vie, ako získa tituly a zažil aj tie veľké comebacky v závere sezóny. Ale teraz je on ten hlavný a musím sa priznať, že keď som sledoval jeho rozhovor po zápase na West Hame, nikdy som ho nevidel tak sa ošívať pred kamerou, kým ten rozhovor začal. Bol nervózny, stepoval na nohách, non-stop sa obzeral, uprený pohľad, že by vás prerezal tým pohľadom. Aj pre ňo to musí byť iné. No, tak i on se učí, on jako je v této bitvě, vlastně hraje o titul jako poprvé, jako trenér, jako samozřejmě jako hlavní trenér, jo, jako když je s Guardiolou, tak je to něco jiného, člověk je asistent, ale teď je on to číslo 1 a určitě cítí, že to City má víc zkušeností s těma bitvama o titul. Takhle se hrvali s Liverpoolem poslední 3-4 sezóny, prostě ne tu minulou, ale jo, jako byly tam ty souboje proti Liverpoolu a ty hráči to zažili taky, takže on ví, že prostě teď ty kluci, teď už si nemůžou říct, hele, super, jsme do 4 a vlastně je to jedno, buď to vyjde, nevyjde. Já si myslím, že všichni i ty kluci chtějí ten titul uhrát, nemůžou si a prostě musí do toho dát všechno a buď to vyjde, nebo ne. Ale určitě budou nervóznější, jsou nervóznější, je to na nich vidět nejenom na trenérovi, ale i potom na těch hráčích. Určitě to musí štvát, když mají rozhrané takové zápasy, 2-0 vedeš, nedopadne to, tak si říkáš, ty, oni nás tam doženou, nebo jo, zase jsme ztratili, zase to nedopadlo. Ano, i ten Saka teď vypadal už právě takový trošičku unavený, nebo nebyl, jo, v tom zápase nevypadal fresh, proto bylo i zvláštní, že vlastně nešel kopat, byť on je asi jasná jednička na penalty, ale minulý zápas vlastně Jesus doma dal, s Lícou to kopal, tuším. Jesus dal, že jo, ano. Prostě tak bylo to zvláštní, no, ale jako to, co říkali kluci, oni jako před sezónou, kdyby jim řekl někdo, že skončí, to je takové to klišé, jo, na druhém místě, tak to vezmou, ale teď už prostě by to bylo obrovský zklamání a navíc ti narůstá to, co zažíval Liverpool, když vlastně čekal roky, že jo, 30 let na titul a vždycky, když byl blízko a nedopadlo to, tak se zase připomnělo, že jako zase selhání a teď začnou ti naskakovat články, v televizi se o tom bude řešit, jako failure of Arsenal 2002, 2003, 2007, 2008 prohospodařili 5 bodů, tohle a najednou ti to začne skakovat a jako je to takové pro ty hráče, pokud se úplně od toho neodstřihnou, tak je to nepříjemné. Si pamatuju, když se Liverpool neudělal titul jako dlouho, tak fanoušci Manchester United udělali takovou jako webovku, kde byl jako čas, jasně, jak dlouho už Liverpool neudělal titul. Tak vždycky, pokud jsme ho neudělali, tam to vždycky tam připomínali, jako pouštěli to do novin. A to už je tolik lidí, co Liverpool udělal titul. Tak to bylo, tak už teď už to běží. Předtím se ale nedá uniknout v kabině alebo v soukromí. Ne, to nedá. Ne, tak v té Anglii ten fotbal je prostě o tom se baví všichni a Premier League je prostě soutěž, která samozřejmě tam je nejsledovanější a každý svým způsobem fandí nějakému klubu a prožívá to. A další aspekt toho boja o titul, to bude posledná podotázka, a teraz hral Arsenal druhý po Manchester City. City hral v sobotu, Arsenal v nedeľu. Arteta povedal, že oni sledujú tie zápasy, pretože sledujú každý zápas Premier League. Sledovali by ste to aj vy, alebo nechceli by ste vedieť, že ako to vyzeralo? Asi bych to sledoval, musím říct, že a to ani asi velkou váhu jakoby nemá, protože oni ví, že jakmile zaklopítnou, tak prostě nemůžou si dovolit ztrácet. A samozřejmě, kdyby věděli, že City prohráli třeba, tak asi ten pomyslný polštář tam je, ztratit nějaký bodík, ale oni ví, že musí to rvát hlava nehlava a prostě na konci musí být první a a to, jestli hraju první nebo druhý, si myslím, že v této fázi už nehraje roli. Tam spíš pro ně hraje, že oni mají opravdu mnohem méně zápasů než City pohárový, který jsou ještě furt ve dvou pohárech. Takže oni mají snad 14 zápasů proti 7-8 Arsenálu, což je obrovský jakoby rozdíl v tom, hlavně časově, cestování, lítání, tak tam ta zátěž bude narůstat. To hraje pro Arsenal, ale jinak jestli hrajou první nebo druhý, si myslím, že ne. To paradoxně Man City právě v této fáze sezóny tradičně naberá nejlepší formu. Já si pamätám jeden záver, myslím, že jsou to 4 roky dozadu, alebo už 5 rokov, čas plyne rýchlo, 10 víťazstiev v posledních 10 kolách v rádi, vtedy zosadili Liverpool. No. To nebyl 18-19 sezóna, to byla. Rozhodlo ten centimetr a půl z toho vzájemného zápasu. Já si želám jediné, nech se nerozhodne na Etihad závere apríla, nech se rozhodne až na konci mája, poslednej kolo, nech je to boj na diálku. Dnes to boj nebol, dnes to bola radosť s týmito pánmi, takže ďakujem Karlovi Poborskému, Vladimírovi Šmicerovi a jej Karlovi Häringovi a ďakujem samozrejme vám, pretože vy posielate otázky, vytvoríte túto reláciu a pokračujte v tom, budeme radi.